Pan František Hlaváč je generálním ředitelem společnosti Maniflex Česká republika. Dobrý den. Dobrý den. Možná bych měl říct si buongiorno, signore direttore. Výborně. My jsme firma, která má kořeny v italském Toskánsku. Před 50 lety pan Giuliano Magni založil firmu Maniflex. Byl to velký vizionář a chtěl se věnovat zdravému spaní. Za těch 50 let se firma dostala do 80 zemí světa a vlastní řadu světových patentů. No a dnes vyvážíte po celém světě. Ano, Slovensko, které jsme otevírali před rokem, byla 80. země, kam Maniflex vyváží. Oni původně do České republiky nechtěli, oni říkali, že my jsme takový národ, který hodně investuje do toho, co je vidět. Když je vidět televize, když je vidět auto, tak do toho dáme peníze, ale ta madrace není vidět. A za tu madraci my dáváme 1000–2000 korun, často méně, než stojí mobilní telefon a přitom na ní spíme 8 hodin denně. Vy máte několik výjimečných benefitů své značky. Jeden z nich je také certifikát, který se týká zdravotní kvality. Ano. Madrace, když exportujete do 80 zemí, tak musíte být naprosto transparentní a ukázat klientům, že prodáváte výjimečný výrobek. A první požadavek u madrace je, že nesmí obsahovat žádné zdraví škodlivé chemické látky. Vy na té madraci 8 hodin denně ležíte a vaše tělo s tou madrací reaguje. Jakákoliv zdraví škodlivá chemie by byla katastrofa. Ale druhá věc je, jestli to prospívá regeneraci vaší páteře, svalů a kloubů. A na to nejvyšší certifikát, který existuje v Evropské unii, se jmenuje zdravotní produkt první kategorie a my jsme držiteli tohoto nejvyššího certifikátu. Vy vlastně dokážete díky vašemu poradenství doslova ušít nebo nabídnout madraci každému na tělo. My jsme otevřeli v České republice v Praze, v Karlíně, v Šaldově ulici showroom, kde máme speciálně vyškolené prodavače, děláme tam semináře s lékaři a sjíždí se tam klienti z celé republiky. Pokud máte specifické nemoci Bechtěreva, operace páteře, výměny kyčelních kolenních kloubů, alergiky, vždycky se snažíme poskytnout klientům kvalitní poradenství a nabídnout mu produkt, který bude dlouhodobě splňovat jeho požadavky. Takže poradenství je jeden ze základních požadavků na činnost našeho showroomu v Šaldově ulici. Pane řediteli, která ta madrace je třeba nejoblíbenější mezi tou náročnou klientelou? Tak stojíme u ní, je to madrace Dual Comfort Magnifico. My hodně exportujeme do Spojených států a tam lidi milují vysoké madrace. My ty madrace děláme v základní výšce 22 cm anebo deluxe výšce 30 cm. A u madrace je takový specifikum, že muž a žena mají trochu rozdílnou představu o komfortu spánku. Žena miluje komfortní měkké lůžko a muž zase trochu tvrdší spaní. A pak, když volí madraci, tak často dělají kompromis. U nás nemusí. Ta madrace se může nařídit pro muže jednou tuhostí navrch, pro ženu druhou tuhostí navrch a přesto mají oba nádherné společné letiště. Navíc potahová látka v jedné straně kašmír, na druhé straně hedvábí a do toho vetkáno stříbrné vlákno, takže čisté antibakteriální prostředí, prostě ráj pro milovníky zdravého spánku. Ne každá evropská značka, která se tím pyšní, má také výrobu v Evropě. Jak je to u vaší značky? Tak v době, kdy nastala taková ta aziománie a spousta světových výrobců díky nízké ceně práce přemysťovala tu výrobu do Asie, tak vedení Maniflexu jednoznačně rozhodlo, že my tou cestou nepůjdeme. My jsme se vydali cestou kvality a naše značka je 100% made in Italy. Jsou dvě výjimky, potahová látka Coolmax a potahová látka Outlast, kterou nakupujeme v Belgii, protože Belgičani vlastní tento patent, ale jinak je to 100% EU a nic nedovážíme z Asie. Jaké jsou reference vašich zákazníků? Vaše matrace využívá spousta významných lidí. My máme v České republice úžasnou plejádu klientů a jsme na ně velmi hrdí. My neplatíme klientům za to, že pozují reklamně, ale oni sami na naše webové stránky umísťují své reference. Pokud se klienti podívají na www.magniflex.cz do pod okna recenze, tak tam uvidíte, kdo všechno na našich madracích spí a jak se na nich cítí. Takže není důležité jen to, co je vidět, ale také na čem spíme?
No samozřejmě, když spíme, Italové umějí všechno, co souvisí s kvalitním žitím. Když chcete dobře jíst, když chcete dobře vypadat a být dobře oblíklej, když chcete mít pěkný auto a když se chcete dobře vyspat, tak nakupujte italské zboží. Italové to, co souvisí se životem, opravdu umí. A nakonec v posteli se dá říci, že strávíme třetinu života. Někdo víc. Tak vám přeju, ať se vám dál v České republice daří a děkuji za rozhovor. Rádo se stalo a já bych chtěl všechny klienty pozvat, aby se přišli podívat do showroomu Maniflex nebo na veletrh For Arch nebo For Interior, kde stojí náš stánek. Tak děkuji. Děkuji. Já myslím, že klidné spaní je důležité, ale že je také velmi důležité zdravé spaní a to najdete právě u italské značky Maniflex.